Celá měsíc náborů. Hezká. A který disciplíny už jsi vyzkoušel? Tamhle házím na kuželky a tamhle skáčeme přes Dešku. Jo. A zkusil už jsi si taky nějaký fotbal? Za chvíli půjdu na tamhle to. No. Tak jo, díky a ti neuteče třída. Tak, máme tady další soutěžící. Jak se jmenuješ? Andrejka. A jak dál? Pracová. A líbí se ti tady? Ano.
A jaký disciplíny už jsi zkusila? Zkoušela jsem už přehazování. Zkoušela jsem už tam, tady, co jsme byli. A co tam bylo? A bylo tam, že jsme tam běhali a dávali jsme nohu na takový balónky. Výborně. A už jsi měla párek do rohlíku? Ne. Těšíš se na něj? Jo. Tak jo, tak díky. Ahoj. Přeskočíte? Keep it together. Keep it together.